Čus, já jsem zpět s dalším videem a samozřejmě jsem ještě pořád tady v bike parku Kálnica. A v minulém videu jste mohli vidět, jak jsme tady jezdili na té nově dokončené velké Big Airline, ale samozřejmě v Kálnici to není jenom o téhle velké leně a o velkých skokách, ale tady spousta různých trailů. Takže dneska klasicky pojezdíme asi naše nějaký oblíbený traily, pojezdíme všechno možné, uvidíme, co všechno stihneme, takže jdem to trošku pošredit. Oh man, Jakob Wenzel! Jdem? Tak jdem. A teďka si dáme trať, která se jmenuje Super Enduro. Asi už jsem to někdy jel, ale moc si to nepamatuju. Protože Ivan. OK, boule. Jestli to táčka dobře na vnitřek. Jo, jak jsem říkal, že tady v Kálnici nejsou jenom traily prostě s velkýma skokama nějaký a tak, tak tohle je přesně takovej ten trail, který je víceméně prostě i pro začátečníky, dá se tady jet i pomalu určitě, tady to je dobrý, tyhle boule. Jo, tohle si myslím, že si jede v podstatě kdokoliv a je to fakt zábavný. Yeah. Haha, dobrý vnitřek. Yeah. Jo, tohle je fakt i docela dlouhý. Když to člověk jede takhle v kuse, tak rozhodně dá docela zabrat. Bylo dobrý taky. Ale jsem fakt rád, že jsme zpátky tady v Kálnici. Tentokrát nám to trvalo zase docela dlouho. Naposledy jsem tady byl někdy na podzim loňského roku, takže skoro 3/4 roku. Ale samozřejmě to je hlavně zapříčenění všema těma věcma, které se děly, to samozřejmě všichni víme. Ale teďka už samozřejmě je tady otevřeno pro veřejnost, takže máte možnost si sem klasicky přijet, zajezdit a užít si tenhle ten bike park, který si myslím, že je hodně pořád specifický a unikátní v našich zeměpisných šířkách. Každopádně oblíbený event Bike Fest, který se běžně koná někdy na konci května, byl letos přeložený a bude se konat poslední srpnový víkend, včetně velkého slopestyle, který tentokrát bude mít stříbrnou úroveň v FMB World Tour, takže docela už velký závod, takže by mělo přijet taky spoustu zahraničních jezdců a myslím si, že celkově to bude fakt velký, takže nenechte si to ujít, poslední srpnový víkend tady v Bike Parku Kálnica. A teď si dáme už takovou tu naši osvědčenou klasiku Big Vito. To prostě si člověk musí dát vždycky, když je tady v Kálnici, protože to je prostě parádní lajna, ověřená. Tady přede mnou Ivan Prekop, jeden ze stavitelů tady samozřejmě, že ten to má taky nalítaný jak blázen. Yeah. O, tady je to nějaký naostřený pěkně. Tak.
Suicide. Yes. Tady novej dopad dropu. Člověk ani necítí, že dopadne. Yeah. Transferis. Co manuál? Ale jo. Dobře. Yes. Jo, tohle nikdy nebo mrzí. Jach. Teďka si dáme ještě takovou tu nejvíc sjezdovou trať, která tady je. Jmenuje se myslím Comeback, jsou tam různý jaký log gardeny a odkloněný zatáčky, takže aby jsme to trošku promíchali, aby to nebyly jenom takový ty flow traily. Pali. Tak jo, jdem na to, takovou tu asi nejtechničnější trať, kterou tady v Kálnici má. Hele, tady hnedka odkloněnka, tyhle. Závodnický styl, to Teo teďka má na etý. O, špajna. Máme trošku skoro zásek. O, dobře. Yeah. Dropstein, druhej. Rock Garden. Ja. Jako, tohle vlastně není vůbec špatná trať. Je tam fakt hodně věcí, které tě prověřej. Je docela rozmanitý. Jo. Jo. Ty jo, dobře jsi tam vyvolal v tom místě jednom. Tam šel skoro ven. Yeah. A tak samozřejmě si dáme i teď tu Big Airlineu, protože přesto, že jsme to tady jezdili většinu doby, tak je to fakt zábavný, stojí to za to. Takže pojďme Big Airlineu, no. Samozřejmě přede mnou furt Ivan, ten to tady v podstatě většinu z toho stavěl, týhle z té liney, takže ten zná každý koutek týhle z té trati. Tohle je technika docela. Okay. Jo. Tak ale jeď, Ivane. Haha, tady jsem ho dobře dojel teda. I tohle je jako zábavný, tady ty klopky, kdy se do toho člověk může fakt opírat. Hipstein, hippík. Yeah. No tak Bike Park Kálnica jako vždy zase nesklamala. Musím říct, že jsem si tady fakt zase užil skvělý ježdění a přestože jsme tady byli vlastně jenom na dva dny, tak jsme toho najezdili fakt spoustu. Většinu z toho samozřejmě na té velké Big Airline, kde jsme natáčeli společně s klukama z Bikes on Film, jak už jsem říkal, a to video by mělo být zhruba za nějaký 2-3 týdny, to vypadá. Byli jsme tady docela silná skupinka na to, samozřejmě já s Teodorem, potom kluci z Loose Riders a samozřejmě i místní Filip s Ivanem, takže myslím si, že docela silná skvadra a věřím tomu, že to video určitě bude stát za to. Takže pokud vás zajímá tohle, tak sledujte určitě Bikes on Film, který s tím video editem vyjdou relativně zanedlouho. Tak jo, já doufám, že vás tohle video bavilo, tak jako bavilo mě ježdění tady v Kálnici. Určitě doporučuji navštívit, pokud jste tady nebyli, nebo pokud už jste tady byli, tak už znáte a
určitě mi dáte za pravdu. No a já se s váma budu těšit zase příště na viděnou. Tak se mějte pěkně a zatím čus!